se staráte, stejně tak vlastně střediska volného času, se starají o děti v době, kdy nejsou ve škole. Rozhodně je to blíž k tomu vlastně jako pojetí toho volného času, než to, co se děje jako ve škole. A my bychom se měli učit to nějak jako propojovat, promíchávat, aby to, co v těch třídách ti učitelé nestačí, nebo co leckdy nezvládají, neumí, to je neuvěřitelně jako cenná a důležitá část toho, co ta polovina těch dětí z toho prvního stupně zažívá a co dělá. A my bychom rádi nějakým postupným, pozvolným, ale přesto naprosto zřejmým a jasným způsobem vás poslouchali, vám nabízeli podporu, kterou budete potřebovat, a vám nabízeli nějakou jako inspiraci a cesty, které se osvědčují a které se dají označit za dobrou praxi. My určitě bereme zcela vážně váš příslib, že se máme hlásit, a věřte tomu, že my se hlásit budeme. Já už možná jako méně, protože už ustupuju do pozadí, ale moje kolegyně se určitě hlásit budou. Hlašte se, já to myslel vážně. Dobře, tak děkujeme. Já nebudu opakovat to, co řekl pan ředitel, to se mně skutečně líbilo, že si někdo uvědomuje, že, a vy víte, ten můj výklad sdílen, že učitel může být v podstatě skoro každý, ale vychovatel málo kdo. A když jde vychovatel učit, tak nemá větší problém. Ale když jde učitel do družiny, tak mnohdy má velký problém. Dovolte mi vás u příležitosti vašeho celostátního semináře alespoň takto na dálku pozdravit. Školní družiny a školní kluby považují za jeden z pilířů zájmového vzdělávání v našich školách a místo, kde se děti nejen socializují, a kde se také učí novým dovednostem a objevují své zájmy a nadání. Co je důležité si uvědomit, že ctnosti nejdou vidět. Je to abstraktní pojem, a když jsme přemýšleli o tom, jak je dětem ukazovat, tak jsme vlastně zjistili, že se ukazují v lidském jednání. Například tady vidíte ochotu, chuť být vstříc nebo pomoct někomu jinému, dobrovolně udělat dobrou věc. Dalekohle, takže stačí vám k němu, k jeho výrobě, tady dvě roličky od toaletního papíru a může vlastně takovýhle jednoduchý dalekohle se stát lákadlem pro to, jak děti získat pro venkovní pobyt, co všechno mohou jít zkoumat, a opravdu i z vlastní zkušenosti mohu říct, že je to až neuvěřitelně dlouho baví. Holky, kluci, poslouchejte, co já o svém těle vím. Pozor, pořádně teď dejte, jinak vám nic nepovím. Třeba jsme položili otázku, zkuste vymyslet, vlastně zkuste obměnit ten text a doplnit jiné části těla do té písničky, tak aby to fungovalo. Jo? Takže vlastně třeba jen ten nos je tady sám, jen ten krk je tady sám, nebo prostě uvědomit si, které části těla jsou párové a podobně. Takže vlastně takhle se dá potom dál pracovat i s těmi staršími dětmi. Víte sami, určitě se setkáváte s tím, že děti se dnes neumí moc chovat. A bohužel nejenom děti, ale i rodiče. Dneska jsme tady s etiketou pro děti. Je to takovej návod, jak s nima vlastně se učit, jak se správně mají chovat, jak se mají zdravit, jak mají stolovat, jak se mají oblékat. Prostě takový ty základy té etikety. Takže je to určeno pro dospěláky. Není to jako takhle, že by se to dalo říct, že rodiče se změní, že mají větší požadavky, to je to individuální. Oni vždycky ti rodiče, někteří byli i dříve nějací problémoví, a je to i teď, ale jak si myslím, že to záleží prostě na té vzájemné komunikaci a jak se vlastně vychovatelka s rodiči domluví, a asi tak bych to řekla. Jo, určitě souhlasím s kolegyní. Vždycky rodiče prvňáčků pak chtějí, aby jsme vypracovávali domácí úkoly, a vždycky pak zjistí, že je lepší, když si je ty děti dělají doma. Všechno to, co jsme dělali, tak nás donutilo trošku i utřídit myšlenky, seřadit a vlastně i představit rodičům, že nejsme jenom hlídárna, když to řeknu velmi, velmi nevhodně, ale že jsme skutečně instituce, která těm dětem dává něco navíc, a jak já říkám, i ti méně úspěšní ve škole mohou být v zájmovém vzdělávání velmi úspěšní. A myslím si, že o to jde, protože každý člověk chce zažívat úspěchy. Snažíme se s dětmi pracovat tak, abychom naučili je smysluplně využít volný čas. To znamená, že nesnaším slovo nudím se, tak prostě každé dítě, aby si našlo tu činnost, co ho baví, co ho zajímá. Já nesmím čekat na prázdniny, já musím odpočívat každý den.
Každý den musím odpočívat, každý den musím mít prostě přesně ten protipol toho, kde jsem se vydal, tak pak musím mít úplně těžce na háku všechny tyhle věci. Začínám vlastně vysvětlovat jakoby komunikaci a všechny ty věci, které s tím souvisí přes takzvanou emoční a sociální inteligenci, což je vlastně dva světy o tom, jak dobře rozumíme sami sobě, jak umíme pracovat se svojí energií, motivací a jak umíme regulovat svoje emoce. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Jitka na kameru. Bylo jedno, jestli to je holka nebo kluk, ale dělala to jakoby za úmyslem, že si vždycky k sobě ještě někoho stáhla, aby to podezření nepadlo na ní, ale někomu jiného. Ty jsi to skákala po těch hrbolkách z jednotých kusů. Hraje se tak, že jsem 12-13 let a hrajeme všichni spolu. Jo. Tady nehraje nikdo proti nikomu. Snažíme se co nejvíc těch 13 let získat. Jakoukoliv kompetenci chcete u dětí rozvíjet, tak jsem troufám říct, že se dá na to najít desková hra. Do té školní družiny je nejlepší ta hra, která baví přímo toho vedoucího. Protože když tam vedoucí přinese hru, u které se sám baví, tak ty děti se tím nakazí a vlastně od něj chytnou. Jenom ten, co hoří, může zapalovat.